No, no už je to. Jsem prostě věděla. Lilinko, běž tam se, nevyměňujte si místa, běž tam se Sáňa, protože ta ještě neumí tolik házet a podívej, ho to pak hodí za sebe a spadne to pánovi na terásku. No a běž blíž kudince, tam zůstaň, no, a takhle si můžete házet, holky. Já nechci se kudit, Lilis. Myslím, že teďka spíš dělají blbosti. Víte, Lí, házej to pěkně, aby to Sandra mohla chytit. Já nechci zkusit. A nic neskoušej a házej pěkně. Já zkusím, jestli mě bude tohle. No a kdybys radši chytala místo toho. Ale neházej to takhle daleko. Jak to chodíš?